Ty výtvory radši ani neukážeme. Artix. A? Pyrox. Proxy, ty Pyrox. Proxy. No nejhezčí, hezčí. Hlasování, běč. Jdeme vybírat. Jako první vybírám já. Gogo. Mám Gogomen TV. Běč. Já už nevím. Nikolaj. Nikolka. Hej! To mi vypadá. Víš? Nejhorší ze všech. Hele, nemám. Jo, to bude poslední už výtvor, jo? Potom vám ukážeme zbylý, jo? Patrik někoho miluje.